Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Analytická geometrie v rovině, digitální učební materiál TU21. Parametrické vyjádření přímky. Směrový vektor přímky U je dán B minus A, kde A a B jsou libovolné body přímky. Přímka je parametricky vyjádřena x se rovná A plus TU, kde x představuje bod přímky, A je libovolný bod přímky, U je směrový vektor a T je parametr z množiny reálných čísel. Příklad 1. Napište parametrické vyjádření přímky určené bodem A a směrovým vektorem U, je-li bod A 5 minus 4 a směrový vektor U minus 3, 2. Řešení. Napíšeme si parametrické vyjádření x se rovná A plus TU, kde A je libovolný bod přímky a U je její směrový vektor. Parametrické vyjádření si rozepíšeme po souřadnicích. A dosadíme bod A a směrový vektor U ze zadání. A dostaneme x se rovná 5 minus 3t a y se rovná minus 4 plus 2t. Příklad 2. Napište parametrické vyjádření přímky AB, jestliže bod A má souřadnice 5 minus 4 a bod B souřadnice minus 2, 3. Nejdříve určíme směrový vektor U, který se rovná B minus A. Po souřadnicích je to B1 minus A1 a B2 minus A2. Tedy první souřadnice je minus 2 minus 5, což je minus 7, a druhá souřadnice 3 minus minus 4, což je 7. Napíšeme parametrickou rovnici x se rovná A plus TU, rozepíšeme ji po souřadnicích a dosadíme bod A 5 minus 4 a směrový vektor U minus 7, 7. Parametrické vyjádření pak má tvar x se rovná 5 minus 7t a y se rovná minus 4 plus 7t. Přímka nemá jen jedno parametrické vyjádření. Stejnou přímku můžeme vyjádřit i pomocí bodu B a směrového vektoru. Pak je x rovná se minus 2 minus 7r a y rovná se 3 plus 7r. Pozor, hodnota parametru je jiná než u prvního vyjádření, proto jsme parametr označili r. Příklad 3. Zjistěte, zda body P minus 2, 4 a Q 4 minus 4 leží na přímce P, která má parametrické vyjádření x se rovná 1 plus 3t a y se rovná minus 2 minus 6t. T je z množiny reálných čísel. Nejdříve vyřešíme bod P. Pokud bod P leží na přímce P, pak musí stejná hodnota parametru T vyhovovat jak první, tak druhé rovnici v parametrickém vyjádření. Dosadíme tedy souřadnice bodu P do soustavy rovnic a máme minus 2 rovná se 1 plus 3T, odtud je T rovno minus 1 a ve druhé rovnici 4 rovná se minus 2 minus 6 je také T rovno minus 1. Bod P leží na přímce P. Obdobně ověříme bod Q. Dosadíme první souřadnici, dostaneme T rovná se 1.
Dosadíme druhou souřadnici a dostaneme t se rovná 1 třetina. Vidíme, že parametr t vyšel jiný pro každou rovnici a bod q tedy neleží na přímce p. Normálový vektor n přímky p je kolmý vektor ke směrovému vektoru u přímky p. A pro jeho souřadnice platí, že pokud má normálový vektor souřadnice AB, pak směrový vektor má souřadnice B minus A nebo minus AB. Příklad 4. Napište parametrické vyjádření přímky P, která prochází bodem A minus 2, 4 a je kolmá k vektoru N 2, 3. Nejdříve z normálového vektoru n určíme souřadnice směrového vektoru, ty jsou b minus a. Dosadíme zadané hodnoty 2, 3 a dostaneme souřadnice směrového vektoru 3 minus 2. A začneme dosazovat do parametrického vyjádření. Rozepíšeme po souřadnicích. A dosadíme zadaný bod A, minus 2, 4 a určené souřadnice směrového vektoru U, 3, minus 2. Pak přímka P je vyjádřena. X se rovná minus 2 plus 3T a Y se rovná 4, minus 2T. Dvě přímky jsou rovnoběžné právě tehdy, když jeden směrový vektor je násobkem druhého směrového vektoru. V se rovná k krát U. A navíc dvě přímky jsou totožné právě tehdy, když bod jedné přímky leží i na druhé přímce. Příklad 5. Určete vzájemnou polohu přímek P a Q s parametrickými vyjádřeními. Přímka P. X se rovná minus žádná celá 5 minus 4,5 t. Y rovná se 6 plus 3 t. Přímka Q. X se rovná 4 plus 3 s. Y rovná se 3 minus 2 s. Ověříme nejdříve rovnoběžnost. Pak platí, že V se rovná K krát U, kde U, V jsou směrové vektory jednotlivých přímek a K reálné číslo. Dosadíme souřadnice a rozepíšeme po souřadnicích. Z první rovnice 3 se rovná k krát 4,5, vyjde k rovno 1,5 desetin. Z druhé rovnice minus 2 rovná se k krát 3, je pak k také 1,5 desetin. Přímky jsou rovnoběžné. Pokud jsou přímky rovnoběžné, ověřujeme ještě totožnost. To znamená, že bod přímky Q leží na přímce P. Bod přímky Q má souřadnice 4, 3 a dosadíme do parametrického vyjádření přímky P. 4 rovná se minus žádná celá 5 minus 4,5 t a 3 rovná se 6 plus 3 t. Z obou rovnic jsme vypočítali t se rovná minus 1. Přímky jsou totožné. Zadání B. Přímka P má vyjádření x se rovná minus 1 plus t a y rovná se 5 minus 3 t. Přímka Q. X rovná se 5 minus 3 s a y rovná se minus 1 plus s. Opět nejdříve ověříme rovnoběžnost. Musí platit v se rovná k krát u. Dosadíme souřadnice směrových vektorů obou přímek, minus 3, 1 a 1, minus 3. Rozepíšeme po souřadnicích z první rovnice. Minus 3 rovná se k krát 1, vyjde k rovná se minus 3,
A z druhé rovnice 1 rovná se k krát minus 3 je k minus 1 třetina. Vidíme, že číslo k je v obou rovnicích různé, přímky nejsou rovnoběžné a jsou různoběžné. Určíme ještě jejich průsečík P. Průsečík P leží jak na přímce P, tak na přímce Q a jeho souřadnice musí vyhovovat oběma soustavám rovnic. Takže můžeme psát minus 1 plus T rovná se 5 minus 3S a 5 minus 3T rovná se minus 1 plus S. Řešením této soustavy dostaneme parametr S rovná se 3 poloviny a dosazením za S do parametrického vyjádření přímky Q vypočítáme souřadnice průsečíku P. X rovná se 5 minus 3 krát 3 poloviny rovná se 1 polovina a Y rovná se minus 1 plus 3 poloviny, to je 1 polovina. Průsečík P má souřadnice 1 polovina, 1 polovina. Dále jsou uvedeny příklady na procvičení. A jejich výsledky a na závěr použité zdroje.